Měl jsi nějaký vzory tenkrát? Dáda Badrazová. Čivo, dobře. Každý udělá chybu, no. Tři nejneoblíbenější skateři v ČR? To nebudu říkat jako. To jsem zrovna myslel, že tě bude bavit, tato otázka. Já jsem vždycky čtyřkař. Tímhle se dostáváme k tématu škola. No, do další bomba, jo. Co byl tvůj největší průser v historii školy? Podpálil jsem školu prostě.